Pátý úkol, museli jsme nechat projít včeličky, ušly na svačinku, my půjdeme hned. Tak, pátý úkol je, že jednu ruku si položíte sobě na rameno a druhou ruku kamarádovi na rameno. Komukoliv, kdo stojí blízko vás. Tak, jednu ručičku máte na svým ramínku a jednu ručičku máte na rameni kamaráda. Výborně. Poslední úkol. Nesmíte mít na zemi vůbec ručičky, ale musíte tam mít hlavu a nohy. Nesmíte se země dotýkat rukama a musíte se dotýkat jenom hlavou a nožičkama. Výborně, krásně.